Tak jsme tady u Clarence Valley, kam jsme dorazili s Pipem opět jezdit na 5 kilech. Je tady velká farma, kde jsme zaplatili $50 za přístup. No a v podstatě můžeme jezdit téměř kde chcem, takže bereme jídlo na 3 dny a vyrážíme na had a objevovat tuhletu oblast. Máš dost jídla? Určitě hlady neumřeme. Máme nabaleno, tak jaký je plán? Nahoru na kopeček, pak dolů z kopečka a pak hop, kam vzíci. No po nějaký době by měl být nějaký had, kde necháme věci a odtud se dá jezdit sem a tam a sem. Takže si tam uděláme takovou základnu na hatu na 2 noci a jídla snad máme dost, tak vyrážíme. Tak tady je první had, dole pod náma, jedeme dál, ještě pár prodů by tam mělo být, a tam si necháme věci a pojedeme prozkoumávat okolí. Jsme na hatu. Jsme tu? Tak dorazili jsme na Forbes Hat u řeky Clarence. Nádherný místo. My si jdeme odlehčit motorky, dát nějakou sváču a jdeme tady jezdit po údolí. A tak věci necháváme na hatu a vyrážíme se porozhlídnout po okolí. There in a hurry, you don't have to worry, 'cause baby there ain't
bahno smrdí, ty vole. I have a bad feeling about this. Hofínka. Já myslím, že se tady někde hrozně zaprcáme. No jako smrdí tak bažinky, no. No, tohle je jako... Tak tady to otáčíme, dál už nejedem. A jsou tam docela velký bažiny, je 5:30 večer, takže nemá smysl to nějak hrotit. Takže se tady otáčíme, vyrážíme zase zpátky. Ale tohle místo je prostě fakt neskutečný. A to, že za $50 člověk tady může jezdit v podstatě kde chce, je fakt ráj. A pro představu $50 krát 14, takže nějakých 600-700 korun. Nepředstavitelný. Ondro, vytáhni ho. Tak já ho vytáhnu. A zakroužíš s ním tady. Zakroužím. Vidím tady helikoptéru. Tak jo. Skutečný. Fakt neuvěřitelný. Ondra by dojel na konec a lítal by kolem nás dronem, tak jo. Tak snad nebude lítat tamhle dole ve škarpě. Tak krutý tady. Hodně krutý. Kombinace toho života tady, vole, v tom, že tady žiješ a zaplatíš $50 a jedeš na takovýhle hřiště. Tak jsme tu? Není to tak žhavý. Jdem do řeky! No jo. Woohoo! Nádhera, jsme umytý. Pivo sice nemáme, ale... Pivka by byly fajn teď, no, ale... Ne, dneska si nebudu stěžovat, že není pivo. Na Vánoce je půst totiž. Tak jo, já tady fakt nebudu.
Tak jo, druhý den před náma, máme opět nabalené věci a vyrážíme na druhou stranu údolí Clarence. Tak jdem. Got that sunshine, just like the birds that fly. Tak kdo z koho? We're singing their sweet songs. Pauzem Nothing could be wrong. They've got it right, no worries in sight. It don't get better than this. No, it don't get better than this. It don't get better than this. No, it don't get better than this. Before the night's through, I wanna kiss you. So that's what I'm gonna do. Neskutečný tady, prostě fakt úplně. Je to skutečný. Tak. Tak kam jdem teď, Pipo? No, já bych upsnul tady dolů, pak dáme tou bažinkou, dáme se zkusil vyškrábat tu mini hřebínečku nahoru. Máme na ten levo, jo? Veliký drny, tak se v nich docela poskakuje. A na ten hřebínek dáme nahoru a třeba zkusíme jít dál než poslední a úplně na nejvyšší místo. To jdem na to. Jdeme tam? Tady asi cestečka nevede. Ale jak se tam vyškrábeme? Jako jsem docela posraný, abych vám pravdu řekl. To o tom žádná, protože tady je docela skalka dolů. Tak tady je Ondra Vlk pekař. Je to pracant, zemědělský stroj, KTM, oranžové barvy, vepředu nabírá obilí, zpracovává, hází to tady do pece, se to namele pod předním kolem, v peci se to upeče a vzadu potom tady
tento stroj jenom odhazuje housky a hází je dozadu na další pretěkáry. Pecka! Well, it came from Northern Ireland, searching for the free man's ground, and he came to bet his fortune on a West Virginia plow. He built a house of timber and raised a redhead son. Then they worked the land together and prayed the rain would come. There's a scarecrow in the garden that looks like Lucifer. I've been reading Revelation with my bare feet in blue. Tak jsme na Limestone Hillu. Mám alergie jako prase ze veškerý ty trávy tady. Ale to ježdění tady je fakt ráj. Vypadáš, jak když tě býfat nedá osa. A tady nejde nikam dojet, co? To nejde, ne? Prostě takovýhle výhled furt a furt. Lepší počasí jsme chytit nemohli. To je fakt radost. I came in late September, the youngest one of three, and my sisters all ran married, so the land was left to me. There's a scarecrow in the garden that looks like Lucifer. I've been reading Revelation with my bare feet in the blue. I know every single fence post, every rock that goes around. I've been staring at the hill where I know you laid down. The fields ain't what they once were. The rains just seem to flood. I've been thinking about that river, wondering how it turns to blood. I've been sitting here all morning. I was sitting here all night. Tak jsme na konci údolí. Tamhle už je brána a dál nejedem. Takže se vracíme. Vykoupali jsme se hezky v řece. A vracíme se zase zpátky na had. Necháš to bez komentáře dneska. Tak jsme zpátky na hatu, úžasný den. Jdem si já koupačku, něco k jídlu. A spát. Další den, krásný v ráji prostě. Háře můj! Tak třetí den před náma. Zítra je štědrý den, takže se balíme a vyrážíme dneska večer nebo odpoledne zpátky do Christu. Teď se jdeme podívat na Red Hill, no a pak uvidíme. Vidíme, jestli potkáme Santa Clause. Tady má být první, takže už se musí vyrazit. Ach jo. Vzadu jsme byli včera, my teď jdeme tamhle nahoru na ten kopec a tamhle dole bydlíme. Juhu.
jsem koukal do zrcátka, ty vole, že hnedka jdeš na zadní. Ne. Jsme na vrcholku Red Hillu. A je to vyvrcholení celého vejletu. No a tamhle jsme byli první den, tamhle na té hraně. A tamhle odsaď jsme přijeli. Ježdění je tady prostě fakt, jak to říct, neuvěřitelný. To je neuvěřitelné. Je to fakt pecka tady a to se prostě musí zažít tohle. Out of all the reindeers, you know you're the mastermind. Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far behind. Run, run, Rudolph, Santa's gotta make it to town. Santa, make him hurry, tell him he can take the freeway down. Run, run, Rudolph, 'cause I'm reeling like a merry-go-round. Said Santa to a boy child, what have you been longing for? All I want for Christmas is a rock and roll electric guitar. And then away went Rudolph, whizzing like a shooting star. Run, run, Rudolph, Santa wants to make it in town. Santa, make him hurry, tell him he can take the freeway down. Run, run, Rudolph, reeling like a merry-go-round. Run, run, Rudolph, Santa's gotta make it to town. Santa, make him hurry, tell him he can take the freeway down. Run, run, Rudolph, I'm reeling like a merry-go-round. Poslední dronový záběr dotočený. Baterka vyždímaná úplně do konce. No a my jedeme na chatu, pobalit a zpátky k autu. Motorky opět nabalený. Máme vše. A jedem. Tak motorky opět naložený. 3 úžasný dny jsou za náma. A díky, že jste se dívali. No a zase někdy na viděnou. Užijte si Vánoce. No, tak tím jsi to zakončil úplně parádně. Ať alergie. Já myslím, na štědrý den jsem ještě nikdy alergii neměl. Z trávy.